Léto s Čedokem bude pěkný tanec. Užijte si Čedokonalou dovolenou za neuvěřitelné ceny. Záloha jen 990 korun, výměna zájezdu zdarma a 100% pojištění storna. Navíc máme skvělé dětské kluby Scooby-Doo. A hlavně, děti poletí k moři úplně zadarmo. A nebo vám dáme slevu na zájezd až 35%. To musíte zažít. Čedok. Věříte nám od roku 1920.